Ne, nebaví tě to tu. Ne. A máš ráda mámu? Teresko? Ne, nemáš ráda mámu. Terinko? Teresko, a máš ráda tátu? Máš ráda tátu? A nebo jo. Tak táto, ještě nemáš jasno, viď? Ne. Máma dává blbý otázky, viď? Zubíku. Teresko. Ukaž zuby. Ukaž zuby, babičky, se podívá, jaký mají zobky. Ule.